Televize Smrček Production, zase z terénu. Ahoj. Náš šéfkuchař vám uvaří specialitu americké armády. V horké vodě ohřejen pytlík nudlí. No, prostě je to asi tak. Vzhledem k tomu, že vždycky tady kolega nám tady vyvařuje taky dobrůdky, tak jsem si řekl, že jednomu taky udělám radost a že jako, aby taky pořád nemusel se starat o to vaření, říkal, tak se postarám já a tentokrát teda jako uvařím já. Takže tady jsem si na novém vařiči Optimus Vega dal hřát v hrnci Optimus Terra, ne, jak se jmenuje? Optimus Terra. Vega. Ale hrnec se jmenuje Terra. Terra. Tak jsem si dal tady takovou vařit vodu a dneska si dáme specialitku, takovou dobrutku. Budou to takový ostrý nudle a takže začnu vařit, aby taky si to kuchař odpočinul. Užil klídku. Tak. Takže tady takhle vezmu krabičku. Penne pasta with vegetable crumbles in spicy tomatoes sauce. Takže to jsou penne nudle v ostré tomatové omáčce. Vegetariánské. Je to určitě dobrý, protože nutričně to má hrozný bomby v sobě. Jo. Ale tady dokonce Amerigual, jo, 227 gramů. A zkažený to být nemůže, protože tam je uvedený datum výroby jenom a datum spotřeby neuvedeno. Datum spotřeby je, já nevím, asi 2096, ty blaho, je to hrozná darda, takže tady takhle otevřeme tady tu krabičku z recyklovaného papíru. Takže samý Ečka. Jo. To by měl Polreich radost. A vyndáme tu dobrotu. Jo. Koukněte se na to. Krásná zelená to je bomba, ne? Barva. To je bomba. Konzistenci to má takovou jako... Kravskýho lejna. Nebudeme se bát říct, že to má konzistenci hovna. Tak. Ale tady dokonce, tady je nějaký nápis, jo. Kdy to bylo balený. Určitě víme, že to bylo zabalený ve 22:23, ale těžko říct, jaký den. No to je jedno. Takže takhle prostě dneska si uvaříme dobrutku. Zase se tam takhle to tam šlehnu. Jo. A už vaříme. Ještě to zapneme. No, stačí, že se ohře. Takže dneska budeme mít dobrutku. Tady, hele. Já bych to zápal, to je teplý. To chutná jako jídlo. To je to horký ta voda. Dobře. Jo, takže máme takhle dneska dobrutku. Takže krabičák. Jako když homelessáci pijou krabicový víno, tak my žereme krabicový žrádlo. No tak krabičák, oni to mají v tekutým stavu, my to máme v polotekutým stavu. Zatopíme s tím. Jasný. Takže dneska dobrutka. Ahoj.